Takže čau, já jsem Fildaku a vítám tě u nového videa, kde si řekneme fakty o Danovi Bartovi. Dan Barta, narozený 14. prosince 1969 v Sokolově, je český zpěvák, textař a fotograf. Je známý mimo jiné ze skupin Alice, Die L Elephant, Sexy Dancers, UR nebo z jazzového projektu Illustratosphere. V 90. letech zpíval také v muzikálech Jesus Christ Superstar a Evita a také se účastnil na projektu kytaristy Jiřího Urbana a basisty Zdeňka Kubas a Rakínu. Projekt Kain z roku 1999. Také vystudoval aplikovanou ekologii na Ostravské univerzitě. Původně vystudovaný rentgenologický laborant. Rok pracoval jako pomocná síla na operačních sálech v plzeňské nemocnici, až poté začal profesionálně muzicírovat. Se Sexy Dancers natočil album Butchers on the Road v roce 1998, které bylo jediným albem skupiny, na kterém se podílel i autorsky a které produkoval Roman Holý. Se skupinou Illustratosphere natočili 4 studiová alba. A to Illustratosphere v roce 2000, Entro Picture v roce 2003, Animage v roce 2008 a Maratonika v roce 2013. A jedno živé retrospektivní dvojalbum Retro Picture Live v roce 2005. Objevil se dále na několika dalších projektech, jako jsou soundtracky Snowboardiáci, Raftiáci, Horem pádem, Crushing Bliss. Jako host pak na albech Monkey Bassins, Save the Robots 2001, Kiss Me on My Ego v roku 2005, na albu romské skupiny Gulochar a albu Coveranto Xaviera Baumaxi. Koncertuje jak so Illustratosphere, tak so UR a v neposlední řadě i s jazzovým Robert Balzar Triem. Robert Balzar, basa, Jiří Slavíček, bicí, Stanislav Máhka, piano. Amatérsky se zabývá fotografováním vážek. V roce 2008 vystavoval fotografie v galerii a literární kavárně knihkupectví Akademie v Praze, ve Vyjehlově domě a v Brně. Ve stejném roce také vyšla publikace Vážky České republiky, na které spolu s Alešem Dolným spolupracovali přibližně 8 let. Některé jeho fotografie vážek byly publikovány v populárně vědeckém časopisu Živa. Poděbradské swingování 2017, Dan Barta a Robert Balzar Trio. Na počátku roku 2014 v reakci na anexi Krymu podepsal vízu Sobotkově vládě, která požadovala tvrdší postup vůči Rusku a potrestání příslušníků ruské menšiny v Čechách, kteří mají ruské občanství. Konkrétně okamžité zastavení vydávání víz občanům Ruské federace. Zrušení možnosti obdržení dvojího občanství pro občany Ruské federace od 1.1.2015. Zmrazení kont ruských občanů v České republice s cílem prověřit legálnost těchto vkladů. Zastavení vstupu ruského biznesu a kapitálu do České republiky. Je držitelem několika cen Akademie české populární hudby. V roce 2006 se umístil 3. v anketě Český slavík. Hrál také v několika filmech. Nejznámější zůstává asi role vodníka ve filmu Kytice režiséra Brabce z roku 2000. Je po něm pojmenováno šídlo Ginacta Bartai Paulson and von Ellendriedern 2005. Tak jo, jsme u konce videa, já doufám, že se vám video líbilo, můžete dát like, pokud jste tady nový, tak odběr. Můžete se podívat do popisku, třeba tam bude něco zajímavého. No nic, asi nemám co říct, takže já jsem Fildaku a čau!